Dámy a pánové, vítejte u Let's Play na hru Mafia. Teď vám tady nechám scénku, z této hry jsem se rozhodl dělat Let's Play a je to opět na kanál TheCraftBoys.cz. Ne na můj kanál, ale teď už vám nechám prolog, takže zatím čau. Omlouvám se za to zdržení, ale nechtěl jsem. Rozumíte? Co to bude, pane? Kapučino. Jak si přejete? Co mi chcete? Nemám ve zvyku vysedávat s lidmi jako steril. Měl bych pro vás nabídku k obchodu. Nejsem obchodník. A i kdybych byl s lidmi jako vy, bych určitě neobchodoval. Taky běžně neobchoduji s lidmi jako vy, ale tohle je poněkud zvláštní. Výhodné jak pro vás a vaše nadřízený, tak pro mě. Jedná se o určitý druh výměny. Výměny? No, řekněme, že zastávám vysokou funkci v nezrovna legální organizaci. Teoreticky. Je to přesně ten druh organizace, o jejichž představitelích a činnosti byste toho chtěli vy vědět co nejvíc. A já naopak bych nechtěl z určitých. Tady je vaše káva, pane. Díky. Mám prostě svůj osobní důvody, proč s tou organizací nechci. Není to ovšem jednoduché. Odejít jen tak z tohoto biznesu. Chápu. Myslím, že rozumím moc dobře. Skončíš s půlkou v čele, jestli se rychle nezbětuješ, že? Je to možný, ale není to ten problém. Máte děti, detektive. Já mám ženu a dceru a nechci, aby měli kvůli mě nějaký problém. Já ale nejsem žádný ochránce Taliánů, co si podělali žili. Na děti jsem měl myslet dřív, protože... Samozřejmě. Já nechci nic zadarmo. Proto vám nabízím tenhle obchod. Říká vám něco jméno Salieri? Salieri? To bych řekl, že říká. Máte s ním snad něco společného? Dá se to tak říct. Několik let jsem pro něj pracoval. Teď mě chce zabít. Když mě a mojí rodině poskytne ochranu, můžu vám o něm říct vše. Jména, data, částky, prostě všechno. Myslím, že to bude klidně stačit. Nejsem ale žádnej Santa Claus. Jestli s tím půjdu za šéfem, musím vědět všechno, co víš, a musím mít jistotu, že půjdeš svědčit v soudu. Spolehněte se. Pokud máte dost času, můžu vám vyprávět celý svůj příběh. Všechny akce, na kterých jsem za ty roky makal. Prosím, já mám času dost. Můžete začít. Takže, jak jste poznali, ten prolog se odehrává až vlastně po tom ději ze hry. No a teď zhrajeme mission nabídky, která se neodmítá. Ona se za to dlouho loadování, ale já to bohužel nemůžu. Takže podzim 1930, ještě tady bude scénka, takže... Původně jsem byl taxikář. I když to zrovna moc neneslo a dělal jsem to od nevidím do nevidím, byl jsem rád, že mám aspoň nějakou práci. Byla krize a ne každý se měl aspoň tak jako já. K prvnímu kšeftu pro Salieriho lidi jsem přišel jak slepej gouslím právě kvůli taxi. Jednoho dne, byla jsem už po šichtě, jsem se jenom tak poflakoval. Když najednou jsem uslyšel pekel. To jdu same! Já to koupil! To kurva! A dělej! Je tady auto, to zvládne! Bylo mi jasný, že ty chlapci budou potřebovat rychle pryč. A když jsem viděl bouchačky, tak jsem si řekl, že bude lepší spolupracovat, než skončit s dírou. Dělejte! Honem! Kam to bude? Pryč! A doufám, že jsi zatraceně rychlej. Rychlejší než tady sám. Bylo mi jedno kam, a mě pryč od chlápků, co byli v patách mým novým zákazníkům. Teď mě dobře poslouchej. No, takže už jenom. Lezli za náma, jestli to nedokážeš, tak je s náma Ahmed a s tebou taky. Šlapni na to, chápu.
No takže já se omlouvám, že teď ještě moc mluvit nebudu. Protože to si teď bude mluvit, když oni mluví, já musím mluvit, takže tak. A oni nás dohoní, konec. Já nechci umřít. A mám ještě ten taxík nějaký. Jsem se pohodl, co zajímavé. Do prdele je tam. Šáhni na to, jsou pořád za náma. To je jinak jak. Tahle mise se mi nikdy nedařila. Tady jsem to nikdy moc neto. Šáhni na to, nebo je s náma amen. Ty nás sami je dřív než oni. Chceš si nás jak nejšťu? Jak nejlíp. Sami střílej, střílej. Tak, Jako teď je to nebo zase rekordně. tahle mise se mi nikdy fakt nedařila vůbec. Musím to Idiote je! Líbí se vám to, asi... sračky? No, Podívej, onek, já bych to po případě mohl stříhnout, ale zase lidi pokud by to pokazali. To se nestane. Pauli zemřel, aha. Takže já se vrátím, až jak to udělám, nebo až jak je se třesu, protože já to nechci toho, to si fakt musel dát říct tenhle úkol, takže tím čau. Takže jsem zpět, omlouvám se za střih, za fail, ale musíme jít do Salieri baru, odvést gangstry. Po cestě nesmíme zabít Pauliho. Ty máš 16 životů, proto půjdeme opatrně, ale musím možnosti asi. Děsí mě to, že mi to hraje na stejně FPS jako Mafia 2. To bylo děsí, já jsem čekal, že tam dneska zrovna přítel ještě nemám komu dlouho zaplit. A jde mi to nějakých těch 35 FPS. To je málo, jsem to Mafia 1 zvykli na 60. No to na max, ale nebych to měl max. Vysoké, všechno vysoké. Musíme zavést Salierimu, to je vlastně jediný úkol. A jaký rovnou Salierimu tenhle úkol už, debil. Tohle video už ukončím. Myslím, že to pro první part stačí. Chtěl bych tu mafii dělat po misích, ale jelikož některé mise jsou dlouhé, třeba ta smrt umění, ta je hrozně dlouhá mise a je těžká, takže to bude myslím na déle. Ale chtěl bych to dělat na jeden part, jednu misi. Jinak na můj kanál dělám let's play na Joe's Adventures, ale to není moc dobrý, protože tam vůbec nejde slyšet tom. Mám tam ten zvuk na té mafii dvojce, mi lépe nastavit nejde. No ale to myslím nevadí a musíme je odvést. Víte, že to město je tady krásné taky, jo. Ale v Mafii 2 asi bylo lepší to město. Tady, ale fakt, i tady je to město krásné, jako nádherné. Musím uznat, na tak je to stará hra. ty to jedeš. Jenom 60 kouk. Tak. A jinak... No. V Mafii 2 je méně možností než tady, jo. V téhle hře můžete střelit za jízdy, Mafii 2 ne, jo. V téhle hře můžete nasedat do nadzemky a do takových, Mafii 2 ne, jo. Tam nemůžete víc věci. Tady, co se možností týče, je to tady víc. I když Mafii 2 se můžete kryt, zaznít. Konečně nevzete dlouho. To je asi nejlepší novinka Mafii 2, jo. Protože to se mi fakt líbí. Mohl bych třeba být nějaká modifikace do té jedničky, abych sem stáhl a měl bych prostě, že se můžu kryt, protože tady je to celku těžší, protože se nemůžete kryt a musíte to pořád klačet a... Tak. Salieri bar už je tady, takže si tady zajdem. Tak. Tak jsme zde a zase bude scénka, takže zase nebudu mluvit.
jsme doma. Počkej tady, kamarád. Sám skočí za panem Salierim pro tvoji odměnu. Díky za pomoc. Měj se. Pan Salieri ti děkuje stejně tak jako já, Pauli. Tady ti posílá nějakou kompenzaci za škody, které ti vznikly na autě a za tvoje služby. Jo, určitě díky. Že pana Salieriho pozdravuju. Pan Salieri ti taky vzkazuje, že je ti moc zavázán. Kdybys někdy něco potřeboval, můžeš kdykoliv přijít, protože pan Salieri nezapomíná na přátelé, který mu pomohli. Kdybys měl zájem, možná bys mohl i práci za slušný peníze. Dobrý chlapi jako ty bereme vždycky. Jasně, budu o tom přemýšlet. Fakt. Ale asi už budu muset jet. Dát do kupy káru a... V pořádku, chápu. Nech si to ale... A je ti jasný, že tahle příhoda je jen mezi náma. Měj se. Když jsem rozbalil pytlík s prachama, málem mě vomil. Bylo tam zatraceně víc než jen. Stejně jsem ale ani na chvilku neuvažoval o té nabídce. Nechtěl jsem se zapít s nějakýma dráznama, ať mě prachu kolik chtějí. Lepší být chudej a živej než bohatý a mrtvý. Chtěl jsem opravit káru a snažil se na všechno zapomenout, jak to nejvíc. Ale jak vždycky říkala moje máma, cesty páně jsou nejistý. Takže já bych to tady ukončil a na misi uprchlík se podíváme v příštím videu, takže zatím